Lidi, já vás zdravím tady u Pirbu. Vítejte u nové Let's Play série. Ano, jak správně vidíte, je to Warcraft 3 Reign of Chaos. Všichni jste se na to strašně těšili, tak konečně tady první díl. Takže jdeme na to. Dáme si hru pro jednoho hráče. Zvolíme si profil. A dáme book. Vybereme a dáme kampaň. Tak jako první pojedeme hej, úvodní kampaň Velký útěk. Tak máme tady jak bych to řekl, prostě animaci, takže tu přeskočíme asi. Takže hodíme si rovnou první kapitolu. Jak jste si určitě všimli, tak všechno mám v češtině. Jenom jediný problém tady bude, že mám trošku nějaký divný zvuk, takže musím to nějak ještě pokoumat. Tady ta první kapitola bude zatím bez Warcraft zvuku, protože tady se vypráví zatím vypravěč. A nebylo by mě vůbec slyšet. Takže jsme dokoukali animaci pěknou a máme najít proroka a řídit se pokyny vypravěče. Takže vy to asi neuslyšíte, protože mám vypnutý zvuk, ale je tady furt bude kecat vypravěč, že já jsem to vypnul, že vy už určitě znáte a mě by nebylo vůbec slyšet. Takže určitě každý zná nějaký ovládání Warcraftu. Že vlastně jednotky označíte jako ve Windows, jako ve Windowsáckém okně. Útočíte na moje pravým tlačítkem, označujete levým. Teď jsme zjistili, že ten gnom, koho jsme zabili, byl jenom průzkumník a tady bude celý tábor. Máme novou úroveň, takže si dáme řetězový blesk a zničíme jim tady budovy všechny. Tady to je jakoby pasivní budova, takže normálně, když klikněte pravým, tak nejde zničit, takže musíte jedině přes příkaz tadyhle, jak máte ten meč. A jak vidíte, zkrátka je Z, takže přes Z můžete nastavit hnedka útok, je to o dost rychlejší. Taky taková malá vychytávka je, že když podržíte shift a zmáčknete nějakou číslici. Já mám takový u notebooku nahoře, tak mám čísla. Takže když zmáčknete číslo, kde jsou samý háčky, takže se vám označí celá skupina. A když si označíte třeba takhle murloka nějakýho, nebo hej, chatrč, a pak zmáčknete to číslo, tak se vám zpátky obnoví tady ty jednotky, co jste si dali do té skupiny, se označí. Já si asi vypnu zvuk, protože mě strašně rozčiluje ten zvuk to vypravěče. Takže to vypneme, či to stejně ve videu nebude slyšet. Asi až v druhém díle, tak to bude takový už klidnější. A nebude to i kecání toho vypravěče, tak hodím asi zvuk do toho Warcraftu. Protože teď fakt by mě nebylo vůbec slyšet, že on kecá celou mapu. A ještě mám XPčka, takže mi to dělá fraps nějaký problémy s tím natáčením zvuku jakoby ze hry a mýho hlasu. Takže to bude docela problém, ale to nějak vyřeším, určitě se nebojte. Teď plánuju v tomhle díle dohrát asi jenom tuhle mapu. Tu další mapu nechám na další díly. Vy jste prostě viděli, že Warcraft bude určitě, že se na to všichni těšíte. Tak a jsme na konci, takže se poslechneme v poslední animaci, co vám řekne prorok, co tady vítá. Tak hlavní úkol splněn.
Takže jsme viděli animaci pěknou, že máme shromáždit svůj lid a máme je odvíst na západ. Takže ukončíme misi už. Hráli jsme 5 minut. A další mapa bude až v dalším díle. Teď to zatím stačí, protože pro další kapitolu už tam snad hodím zvuk z Warcraftu. Tak snad to bude. Ještě bych chtěl připomenout, že dělám kampaň na Warcrafta, takovouhle. Takže hledám nějaký schopný lidi, kteří mi k tomu pomohli, protože jsem zatím na to sám. A nějak tak to moc ještě nezvládám. Takže byl bych rád, kdyby mi někdo s tím pomohl, takže když tak se ozvěte v komentářích nebo zprávou. A to bylo asi všechno, takže pište, komentujte, všechno možný a uvidíme se příště. Čau.